Zdravím všechny u nový epizody Spyra 3. Teď se spojím s tím nějaký další level, ale ještě se pojáme tady v tomhle tomu na zbývající gemy. Jedná se level Charmatridge. A chybím, dej se na gemu a já si myslím, že to bude taková flaška. Rád by zůstala v předchozí hodině, takže jakby doplnění předchozí epizody. Předchozího videíka. Tu flašku musíte sledovat od konce do začátku. Většinu to tak bývá. Tady budeme. Dobré. Tohle si úplně nejsou jistý, kde je, ale nebo podívám se. No, tady ty svíně malý jsou rychle. Ty vole, no. To je úžasný. Prostě úžasný level. Protože vy prostě nestěhnete dřív, tak mě si mu vás dřív. Ale to je fakt úžasný. Jak já to tady miluju. Větší lásku byste těžko podali. Co to bylo? Co s nimi je? Ale teď je to nějaký heklý nebo seklý. Já si to brdě. Hela, si to brdě. Tak teď jste vyloženě svědky nějakého klíče, který tady v té hře je. A pak, že to má člověk za klíče. To není nic. To je... To je zmrt, ne fakt. Takové je zmrt. To si vážně dělá prdel ze mě. Vážně? Píča mě načaržuje a ještě... Mě to dá debuče. Ještě mě hodí úplně dolů. Ty vole. Co jsem tady jde ta flaška? Jestli není zpátky tam. Co to by bylo možné?
Jo, to pravdy? No jasně, že na začátku. Ale je fakt za všechny prachy. Taková debilu. Kde je tohle? Na začátku. To vypadá, že je to na Chyba někde teď dál začal. A, už se cekl. A, to víme, kde je. To je dobrý. Začal si to už. Debilní kočka. Teď je to na začátku. A myslel, že ne, ale tady je žebřík, takže to jde. Jde se vrátit i s tímou cestou. Je to na začátku. Dá. A je to... Tak a teď se jdeme postupně do nějaké. Tohle nebude můj oblíbený. Není nějak těžký, ale... Ale oblíbený to nebude. No i když proti ostatním těžký je. Nebudeme si lhát. Teďka, ať nemáme zbytečně dlouhý video, tak už uděláme jenom tu Honey Speedway. Ono i to dokáže potrápit. Dáme prvně stráda teda. Yeah.
save the disease and save the bone. Tak uvidíme. A tohle mají líp udělaný ve trojici. Je vám to krásný nahazuje, že vás rovnou počtu. Myslím, nevím, jak je to nejlepší, až to pak krásně namazuje. Co je nejrychlejší, tak vidíte jako další, tím to splníte jednu sadu. Co to bylo? Co? Tak znovu. To jsem teď teda moc nepobral. Co bylo za problém? Chodí vybočený doprava. No, to si dělá kusí, tak to můžu znova. Jakmile myslíte, tak je to špatný. Je to. Tak je to druhý, logicky, kámo. Střelíme včelku hezky. No, jsem třetí, tak to bych měl zvládnout snad.
No. No, ale... To je debilní. Jsem mě nepřežil to vzít, ale aspoň jsem si i tak zkrátil trošku cestu. První. Super. A ještě jsem se střelil jednu. A potom bych to mohl dát, kdybych hrál časem. Dumblebees. Jo no, to jsou Dumblebees. Tak dáme timetek. Musíme najít ještě Huntera tady někde. No, za to, že byl v nějaký tady tý koji. Někde, to byla taková osmice. To bylo tady možná? Nevíš, už nemůžu, tak to nebylo tady.
Tady. Cože? Je zatím nic? Co si zatím nic? Vlastně tam bylo nějak, tam byly nějaké ukázky, že to tam teda zajali, takže až ho zachrání, tak teď prvé asi tady bude k dispozici. No jo. Nedá se vidět, tak máme hotovo tady asi. Tohle bude pro tohle video všechno. To je dobrý, tady ty speedway levely jsou jedny z nejlehčí. Jako malý jsem je vnímal jako nejtěžší, ale jsem hru nehrál na 100%. Takže musíte vyzbírat i všechny gemy a tak. Takže tady se rozloučíme. Tohle to video díky, pěkně a zatím čau.